To je krásný den. Si tady zase takhle sedím. Mám tady kamaráda tarantule, jako jo. Včera vylezla, dneska zase. Ale držíme si odstup, takže dobrý. Ještě žiju. Ale už tady krmím i místní kočičky. Jsou tady dvě kočičky, dvě koťátka, takže jsem jim darovala moje mlíčko. Dala jsem jim vodičku, takže kamkoliv já se odstnu, a jedno, jestli to je Česká republika nebo Dominikána, tak zase mám kolem sebe zvířátka. Ale o tom nebude dnešní video, když bych o zvířátkách mohla mluvit dlouze. Ale dneska jsme byli zase u moře, na další pláži, a když jsem se tak dívala na tu vodu, která nemá limity a má neskutečnou sílu ty vlny, když jsem pozorovala, tak mi tam tak přišlo připodobnění, že my jsme něco jako ty vlny, ten náš život. A když jsem si vzala sebe pár let zpátky, tak by mě v životě nenapadlo, že se odtnu tady. A došlo mi, že opravdu jediný limit, který máme, jsme my sami. Protože všechno je možný a když pozoruju tu svoji cestu, proto točím i ty videa, mimo jiné, tak mi došly slova. I to se může stát. Už na mě jde trošku unava, ale ty večery už jsou tady totiž chladnější, trošičku, takže já využívám trošku toho chládku na to točení těch videí, protože přes den to úplně nedávám. A ta podstata tohohle videa, abych to teda zkrátila, je, že můžeme všechno, dokážeme všechno, co chceme, co cítíme, kam nás stále dokola kope ta duše. A je přesně potřeba, pokud nám tam vyskočí různý strachy, různý ty naše programy, zpracovat si to a nenechat se tím ovládnout, protože ve chvíli, kdy se nechám ovládat nějakým strachem, a teď zrovna koukám na tu tarantuli, tak bych mohla utéct. Ale já neuteču. A je to přesně ono, že v sobě pozoruju, co se děje. A já cítím klid. Paradoxně, jako když jsem včera viděla, jak vykoukla, a věděla jsem, že tady někde bydlí, a včera dcerka pana domácího říká, ona bydlí tamhle, a já, počkej, ne, nebydlí tam, ne, metr od mýho vchodu do apartmánu, takový díře. A já jsem si přesně to tam jako nepřipouštěla, že jo. No a odešla, večer se vrátím a ona vyleze, aby teda vyzkoušela to něco ve mně. A tak je to i v tom životě, že nám tam přijdou ty zkoušky, jestli si zachováme ten klid, to odhodlání, ten směr, kam jdeme. A pokud to ustojíme, tak se zaprvé posilníme a postoupíme dál na té cestě. Takže jděte po té své cestě. Nenechte se limitovat strachem, nedůvěrou v sebe samý. Protože to za to fakt stojí. A říkám, víc a víc si uvědomuju a jsem vděčná. Dneska ráno, když jsem řešila zprávy, napsalo mi pár lidí takový ty hezký zprávy, tak jsem zase byla dojatá, ale v tom dobrým, že je to určitá ta pokora k té cestě, a zároveň víte, kolik bolestí, kolik těch pádů na dno člověk zažil, ale přesně to hlavně se nevzdát. Nevzdát se, vstát a jít zase dál. A teď tady vykukuje kočička. Jo, já jsem totiž dolala mlíčko. A jsou tady úplně jiný kočky, taky dlouhonový. Všechny zvířata jsou tady neskutečně vychrtlý, takže já s nima trpím. Tak jsme byli na vyletě, byli tam koni.
koně a taky vychrtlý hrozně. Takže to jenom tak na závěr. Takže nevzdávejte se. Věřte, že jak jsem říkala v tom jiném videu, vše se děje tak, jak má. I když v tu chvíli si můžeme myslet, že se proti nám spikl celý vesmír, všichni lidi kolem. Ale právě to je to, co nás neskutečně pak posilní. A my se pak zpětně ohlídneme a zjistíme, že jsme se stali třeba lepším člověkem, silnějším člověkem a že nás už jen tak něco nerozháže. Takže víte jak. Děkuju všem, co mi poslali nějaký dar. Budu ráda, když v tom budete pokračovat, protože mě to i motivuje dál točit videa. A teď mi psal jeden nějaký chlapec. Asi na základě včerejšího videa z pláže, že je můj věrný fanoušek a že bych mohla takhle jezdit častěji. Tak jsem si říkala, tak jo, když mi to ty lidi zaplatí, tak já budu klidně častěji jezdit a točit videa z Dominikány, z Afriky, odkudkoliv. To je právě ono, co si ty lidi neuvědomují, že už jenom tahle cesta, abych se na ní vydělala, tak to bylo hodně terapii a takže je to tvrdě odmakaný. Ale zároveň přesně můžu tady pak sdílet i z té Dominikány. Takže tak. Takže srdíčku, dušičce, zdar, papa. Pa.